tak ty mu dáváš. Opatrně, ty mu dáváš, ať ho neurveš. Neurveš, víš, to jsem vytáhla kapru, víc než ty. No, to jsem to neviděl. Já tady ty malinký kapry chytám všetko, no ty malinký pruty chytám všetko jako. A je opatrný. Se na něj těší, popr. Ono mám tam někde z břehu totiž. Pomalu ho nech unavit. No. Vidíš, tady je. Tady je, opatrný. O, mrkvička měla konečně záběr. A víš na co? Ty měla na tím pravým prutu. Jo, mušlu. Žluto? Jo. Ne, tu ty fruty mocná zbraň. To jsem si vybrala já ty návnady všechny. O dovolené. Popojdi sem, Janě. Žádnej klín. Krásný kapřík. Malej. Takový jak můj zajda. Kde je ta podložka? Bez podložky nebrat. Ty, on už je taky plesnivý, dívej se. Děcka. Co je plesnivý? Oni když nejsou z podložky, tam se poškrabou, i se tam udělá plíseň a už se hojí. Tutti frutti mocná zbraň. No, to jsem si vybrala. Jo, mám chytla na háček. Co dělá? A jsem si vybrala. Já, no, to máš za to. Tak co, Jani, Kurva, to drží jaká? v ruce, kdo mi to vypichne. Už jsi monster truck? Už mám taky rybu. Hej, ty splávky nějak neberou. A kde máš ty splávek vůbec? Já jsem ho vytáhl, vůbec, to nedomám.